tady Garfon, hned začnem z ostra. Chci tady odsuť, side, přes tohle zábradlí, až přestáme to a na trávník. Tak jakoby, jdu to naholit, půjdu tu sidem. Já si ještě utáhnu boty. Jak někteří se rozáří, když slyší ten svůj oblíbený hit, tak... To je fakt oblíbený hit. Až, nebo zpíváš teda? Ne, nezpívá, ne, nezpívá, ne, nezpívá. Ty dospěláci úplně všichni. Pojďte když tak na náš pomyslný parket. Pojďte, budeme tančit. To utíká. Hele, děti, vy máte tady plac, okay. My máme tady plac. Tak a teď tady, hop. 2, 3, 4, 5, 6, dole, jo, a rázi, a pata, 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 a hop, 2, 3, 4, zápíče. Nice, hey, Magor, nice. Vítěl jsem dostal. To já od toho. To umí docela dobře. Tak pojď. Tak to trefil, víš? To trefíš. No to trefíš. No tak když tak se neodrazíš, no. Ještě? No, vidíš. Pojď! Barvy! Yes! Vidíš? Ty vole, nice. To jsem nečekal, popravdě. Nice. Dokud přišel. Teď jsme si odskočili z veletrhu sportu na obídek tady s Adamem. Je to tady fakt kvalitní. A tamhle bych chtěl přes to zábradlí zkusit tady front. Můžeš. Pojď. Myslíš, že to rupne? Tak to napal. Hej, Adame, co tady pošleš? Co pošleš? Teď. No dobrý. Pošli to prostě. Souhlasím. Pojď back preco na tu bednu. Co? Jsi strašně hejtaná. To jo, no. A furt lepší, než skákat holeněma na tvrdý. Tak jo. Tak pojď. Pomalu. Co se to děje? Yes. Určitě. Fuj, to smrdí nějak. Pojď. To je kokot. Přesně. To pošleš z místa, ne? Tak jo.
Měl dát palm flip. Pojď. Tak já jsem zásko člověk. Nějaká žába. Budu side prank se svým tvrdý na tu někoho. OK. Tvrdá měká. Kotník minus, kdyby to bylo tvrdý. Ono spíš bude side to side, to ne, to nedokážu dopadnout. No, na to měký ne, no. Já taky, no. Synchronizace. No. Rastuješ nohy. Ještě front half. Half and half. 1, 2, 3, 4.